Milí posluchači, je středa 11.10.2023 a my si dnes povíme nějaké aktuality nejdříve z Itálie, co se týče teda migrantů. Máme tam bohužel další z mnoha případů, kdy migrant, a nemluvíme o migrantovi z Finska nebo ze Švédska, je to migrant z Egypta, znásilnil a zmlátil 89letou paní ze Sesta San Giovanni, tedy u Milána, a tak dále. Povíme si samozřejmě, jaká je situace, kolik jich zase připlulo. Povíme si o neziskovkách, koho pak nám to asi financují neziskovky, nebo ke komu se vlastně staví, co se týče vlastně dnešní situace, kdy se například stal ten hrůzný čin v Palestíně. Potom si pustíme záznam, který jsem udělala včera ve sněmovně, kdy v kanceláři na půdě tedy parlamentu Jiří Kobza, poslanec SPD, se vyjádřil k aktualitám. A nadále si poslechnete čtení z dvou článků autora Tawila z Gatestone institutu právě stále na toto téma, které je velice závažné, a to je Palestína. Takže vám všem přeji pěkný poslech. Takže začneme teda tím hrůzným činem, který jsme se dozvěděli 10. října, tedy včera, píše se o tom včera i dnes, a jedná se tedy o 89letou ženu, která byla zbita a znásilněna ve vstupní hale svého domu nebo domu v Sesto San Giovanni, kde tedy žije. Bylo to na chodbě domu, kde byly kamery. Karabiníci zatkli 42letého egyptského občana za údajné sexuální napadení a loupež s přitěžujícími okolnostmi proti 89leté ženě ze Sesto San Giovanni v oblasti Milána. Fakta se datují do noci z 26. na 27. září. Corriere della Sera tedy napsal nebo sepsal tento deník italský takovou jakoby rekonstrukci toho, co se stalo. Tento údajně bezdomovec jí celou hodinu znásilňuje, opakovaně bije a pak jí tedy ukradl peněženku. Díky snímkům z kamer budovy, které celou scénu zachytili, se policii podařilo útočníka vypátrat a prakticky ho našli 6. října v prostoru nádraží. Uprostřed noci se tato starší paní, která trpí kvůli svému věku kognitivními problémy, ta se rozhodla odejít z domu, kde žije sama, do lékárny, do noční lékárny. V ulici Casiraghi, tedy stále v oblasti Sesto San Giovanni, se tato žena setkala s tímto bezdomovcem ze severní Afriky, který jí nabídne doprovod. A ty kamery je snímají, když tedy jdou. Muž se potácí, pravděpodobně pil nebo bral drogy. Když stará paní otevře vchodové dveře, útok začíná. Stařenku srazil k zemi, dostala facku, přičemž asi hodinu trpěla opakovaným týráním. Muž poté ukradl peněženku z tašky a odešel. Druhý den vrátný této budovy si všiml, že se něco stalo na zemi. Viděl krvavé skvrny a zavolal policii, která místo prohlédla a podívala se na záznam bezpečnostních kamer, které jsou instalovány v této hale nebo v tomto vchodě vlastně. No a tím pádem našli
tu paní našli doma, u ní doma, ve zmateném stavu, v šoku, se známkami bití na těle. Lékařské testy na klinice Manjagali potvrdily, že došlo k násilí. Začalo vyšetřování a po několika dnech, tedy 6. října, policie tohoto Egypťana zastavila na nádraží Sesto a budou to samozřejmě rozbory DNA, které určí jeho odpovědnost. Takže toto bylo napsáno ve všech denících mainstream a samozřejmě jinak nakloněná média, ale všude se toto píše. Toto je základ celého faktu a není to fakt ojedinělý, už jsme o tom mluvili, samozřejmě se to děje všude možně po Itálii, není zde specifikované, že by se to stávalo pouze v jedné oblasti, ale opravdu se to děje po celé Itálii a v Miláně a ve okolí teda můžeme říct, že tam se to děje opravdu mnohem častěji možná. Dalo by se říci. Já když se jenom podívám do svého okolí, tam, kde bydlím, poblíž Padovy, tedy v Benátském kraji, tak například v Monceliče přímo minulý víkend, tam byl velký problém ze soboty na neděli, opilý Tunisan, 37-letý, ten byl opravdu jak šílený a normálně narážel hlavou do auta policie, do auta karabiníků, takže ty měli teda co dělat, než ho jaksi spacifikovali. V Gazzettino di Padova tam bylo napsáno, že ženu okradli 3 muži na ulici, srazili ji na zem, zaútočili na ní a takže tam opět se nepsalo o Švédech, ani o Norech, ani o Finech. Zas to byli migranti, co si budeme povídat, z Afriky. No a máme tady, a to jsou zprávy z 10.10.2023 toto. Pak tady máme za stále jenom ze včerejška, bylo to napsané v Martino di Padova, tam taky bylo například co se týče alkoholu, tak problémy s 29-letým Maročanem, který teda s páskem obtěžoval hosty jednoho z barů, přítomné návštěvníky a napadl i policii pěstí. Pak tam máme Tunisana, ten zase opilý opět, pobuřoval napadání policie, Senegalec, 23 let, to samé, urážka veřejného činitele a tak dále. A tak to bychom mohli pročítat veškeré možné deníky, tištěné deníky a abychom si teda řekli, že to není jaksi jenom na nějakých webech, ale to jsou opravdu deníky, které vychází i v tištěné podobě. No a zde se dostáváme ke stránkám italského ministerstva vnitra, takže zde máme vyčíslení nelegálních migrantů, kteří připluli přes moře a do Itálie se dostali od 1. ledna do 11.10.2023, tedy do dnešního rána. To číslo je 138 758. Pro srovnání s minulým rokem je to 74 316 a předloni to bylo 48 534. Takže zde máme prakticky denní příjezdy, které jsou v řádech několika stovek až tedy skoro 800 denně, někdy 400, někdy 500, někdy 700, někdy 800. Prostě furt to jaksi pokračuje. Takže co se týče tohoto měsíce, je 11. a připlulo dohromady v tomto měsíci 5002 nelegálních migrantů. Minulý měsíc, tedy v září, to bylo 19 146. Stále jsou na první místě, co do počtu
z Guineji, pak následuje pobřeží Slonoviny, Tunisko, Egypt, Bangladeš, Burkina Faso, Pákistán, Sýrie, Mali, Kamerun a další. Takže to by bylo asi, co se do počtu čísel všechno. Ale mohli bychom si říci i další alarmující číslo. A to je 14 360. To jsou právě ti, jak by se dalo říci, nebo jak oni říkají, nezletilí, kteří připluli sami. Měli jsme číslo za rok 2022 a to je 14 044. A zde k 9.10.2023, tento rok, už jsme na čísle 14 360, takže opět byl překročen rekord. No a podívejme se na neziskovkáře. Nyní pro imigrantské nevládní organizace podporují Palestínu, odvolávají se na dekolonialismus Palestíny, počítají mrtvé, ale pouze pokud nejsou Izraelci. Tak to ukazují nevládní organizace svou pravou tvář. To vyšlo dnes 11.10.2023 v deníku Il Giornale. Open Arms, Juventa a ty nevládní organizace, které podporují Palestínu. Levicový svět je dosti pestrý. Od vypuknutí války ukazuje svou pravou tvář, složenou z pokrytectví a rozporů. Krajně levicová strana Hamásu, zaměňující teroristické útoky za odboj, je možná nejjasnějším obrazem zmatené ideologie, protože stejní lidé, kteří říkají, že jsou antifašisté a demokraté, pak chválí telavivské pálení a podporují extremistickou organizaci, která pálí homosexuály a plive, ne-li zabíjí, na ženy, které nenosí závoj. Mezi sociální centra, rudé kolektivy a špatné učitele patří i nevládní neziskové organizace, ale ne všechny. Abychom byli upřímní, ve skutečnosti se v těchto dnech nevládní organizace zdají být rozděleny mezi ty, kteří podporují Palestínu a ty, které naopak podporují Izrael. Smrt sionismu, sociální centra volají po vyhlazení Izraele. Tou, která nejvíce podporuje Palestince, je Open Arms, španělská nevládní organizace, založená Oscarem Campsem, dobře známým v Itálii kvůli procesu proti Matteu Salvinimu. Její zakladatel v příspěvku před několika dny poté, co již byl proveden teroristický útok Hamásu, napsal: to, co se děje v Palestíně, Izraele, je strašné. Ale není to strašné jen tehdy, když Izraelci umírají. Mezi lety 2000 až 2021 zahynulo 9476 Palestinců a 1246 Izraelců. Ve stejném období zemřelo ve Středomoří více než 36 tisíc lidí. Politika smrti stála lidské životy nejen v Palestíně, Izraeli, ale i na našich hranicích nebo ve Středozemním moři. Zbývá tedy pochopit, jaké je spojení mezi Středozemním mořem a zbytkem, ale Camps je evidentně součástí těch moderních méthode a penser, neschopných plně podporovat své vlastní myšlenky ze strachu z kritiky a takto obracejí na ano, ale. V dnešní době běžný scénář. Stránka jeho nevládní organizace se však otevřeně nestaví na žádnou stranu, ale stačí se podívat, pod jaké příspěvky dávají like, aby bylo jasné, kde vlastně ta podpora je. A tak dále. Nicméně je tady další v článku. Nevládní organizace Mayday Teráno říká, že lidská práva budou vždy naší vlajkou a že zabíjení civilistů, útoky na školy, nemocnice nebo sanitky jsou limity, které by nikdy neměly být překročeny. To vše ve vztahu k Palestíně
protože pro ně útok, který vedl k zabití stovek velmi mladých lidí během rave, není porušením lidských práv. A právě oni by chtěli Itálii přednášet o migrantech jako Juventa, která se dovolává dekolonialismu Palestiny a oceňuje první příspěvek vlákna, ve kterém je akademický svět obviňován z toho, že miluje dekolonizovat všechno, kromě okupovaného území. No a nyní bychom si tedy pustili záznam videa, které jsem pořídila včera na půdě Poslanecké sněmovny v Praze, a kde Jiří Kobza se mi na kameru vyjádřil o aktuálnostech, o kterých mluvíme. Dobrý podvečer, milí diváci. Zdravím vás z Poslanecké sněmovny, kde jsme dnes se převážnou dobu zabývali vývojem v Izraeli, co se týče teroristického útoku bojovníků organizace Hamas proti civilistům na izraelské straně plotu. Tady je zajímavá, no, zajímavých víc okolností. Ta nejzajímavější asi je, že podle toho, co se ukázalo v médiích, tato akce byla připravovaná zhruba rok a nikdo o ní nevěděl, nikdo si se na ní nepřipravoval. A přišlo to jako náhlý útok všemi směry, to znamená jak po zemi, kde buldozery rozbourali bezpečnostní bariéru, která odděluje pásmo Gazy a Izrael, po letecký útok, kdy vlastně teroristi se snesli mezi účastníky technoparty v jižním Izraeli, což byl problém samozřejmě, protože přes hluk hudby nebyly slyšet motory těch paraglidů, až potom začali střílet, tak potom teprve jako začali lidi utíkat. A ten masakr byl samozřejmě daleko strašnější než třeba to, co spáchal Breivik v Norsku. Současně s tím ještě pokoušeli se obeplout tu bariéru a provést i námořní výsadek, takže údajně se celé akce muselo zúčastnit více jak stovka výborně vycvičených a velmi pozuby ozbrojených bojovníků. Ty boje pořád běží a samozřejmě odplata Izraele bude drtivá a samozřejmě uvidíme potom spoustu krvavých scén, a jak Palestinci ukazují svoje mrtvé děti a podobně, jak většinou bývá režie těchto událostí na PR-ové straně Hamasu. To, co je zajímavé, je, že tomu předcházely dvě akce, o kterých se téměř nemluví. Ta první bylo obsazení na Horního Karabachu vojsky Azerbajdžánu, což v podstatě pro Arménii znamenal takový arménský Mnichov se vším všudy, se všemi atributy, který měl Mnichov u nás. To znamená velmoci, které se měly zasadit o bezpečnost Arménie, tak to neudělali. Vláda premiéra Pašiniana zřejmě nevyhodnotila včas situaci a příliš spoléhal na to, že když uspořádal společné vojenské cvičení s Američany, že ho ti Američani ochrání. Já osobně si myslím, že to museli být právě Američani, kteří dali Alijevovi, prezidentu Azerbajdžánu, volnou ruku a řekli mu, že nezasáhnou. No, údajně Irán a Rusko Arménům nabídlo svou pomoc, ovšem Pašinian ji odmítl, zřejmě ze strachu, aby si nerozházel Američany. A následoval jednodenní boj s několika desítkama mrtvých a kapitulace Náhorního Karabachu. Došlo k obrovskému zatýkání členů vlády a velitelů milice karabašské ze strany azerbajdžánských orgánů a došlo k neskutečnému exodu
kdy nějakých 120 tisíc lidí se během 2 dnů vlastně přesunulo do Arménie. Vedle této akce proběhla další v Sýrii tentokrát, kde došlo k útoku dronem na seřadiště vojenského učiliště, kde právě slavnostně vyřazovali kadety, kdy vlastně měli také mnoho mrtvých a zraněných. A předcházel tomu jeden zajímavý incident, který jsem potom zpětně dohledal, že americká F-16 sestřelila někde nějaký dron. A člověk si říká, co dělala americká F-16 v Sýrii. No a takže já o tom mluvím jenom z toho důvodu, že ten masakr v Izraeli ze strany Hamásu je pro nás v Evropě tady neskutečně nebezpečnou záležitostí, protože je v náboženské skupině lidí, kteří vyznávají tu mantru smrti a mučenictví. A oni dokonce účastníci, útočníci vlastně, když tam zabíjeli civilisty izraelské, tak křičeli, že útočí proto, aby se sami stali mučedníky a jejich děti na ně mohly být pyšné. Takže tam je jasné, že se bavíme s lidmi nebo o lidech, kteří jsou naprosto indoktrinovaní, naprosto sfanatizovaní. A popravdě řečeno, se kterýma není možná diskuze. Někteří nám vyčítají, že prý příliš stojíme na straně Izraele. Jenomže my přece pro Boha nemůžeme podporovat teroristy. Nemůžeme se jich zastávat. Podívejte se, co se děje po Evropě, kde prostě místní muslimské skupiny prostě mávají palestinskýma vlajkama a slaví a údajně se svolávají na pátek, že udělají nějakou velkou oslavu, která pravděpodobně může skončit v krvi. A to nebezpečí vidím v tom, že to může být velmi, velmi inspirující právě pro různé další teroristické skupiny. Když končila válka o islámský stát v Sýrii, tak al-Baghdadi dal pokyn svým bojovníkům, aby se zamíchali do proudu uprchlíků s tím, že jejich úkol je přenést boj na území nevěřících. Takže po Evropě nám tady nasázel mnoho spících teroristických buněk. A může se stát, že v tento moment, když tady mluvím, tak tyto buňky už se schází a začínají přemýšlet, co by udělali, co by provedli, jakou akci si vymyslí. Takže já to vidím tak a nechci s tím strašit, to není strašení, to je varování. Že není otázkou jestli, ale kdy, kde a jak zaútočí. Já jsem dnes ve sněmovně právě kvůli těmto okolnostem navrhl bod jednání uzavření našich východních hranic pro nelegální migraci. Protože si myslím, že při stoupajícím počtu nelegálních migrantů, který je zhruba dvojnásobný oproti loňsku, tak samozřejmě musíme počítat s tím, že jsou to všechno bojeschopní lidi, někteří mají válečné zkušenosti, nevíme, jaký mají výcvik, nevíme, co jsou zač, a už vůbec netušíme, co mají v hlavě. Takže jsem to navrhl jako základní bezpečnostní opatření pro tuto zemi. Načež vládní pětikoalice mě to smetla ze stolu, jako všechno, co navrhuje opozice, a vlastně tím vyslala stejný signál, jako kanadský parlament, když tam ve stoje aplaudovali bývalému SS-ákovi z ukrajinské divize Galicien, což byla divize, která se podílela na těch nejhorších masakrech civilistů. A vlastně tím prokázali to, že progresivismus a fašismus k sobě mají velmi blízko, ne-li jsou totožné. A stejným způsobem vlastně pětikoalice dala jasný signál, že
podporuje imigraci nepřizpůsobivých lidí, o kterých nic neví, kteří můžou být velmi nebezpeční, ale to je jim v podstatě jedno a bezpečnost tady u nás na ulicích je jim taky jedno. Takže, jak říkám, doba je pohnutá a obávám se, že bude ještě pohnutější. Takže asi dobrá rada je dávat si pozor na to, co se děje okolo vás. Že jo? A jak jsem se přednedávnem dozvěděl, pokřik Alláhu Akbar znamená všichni k zemi. Jo? A to je tak asi poslední vývoj tady u nás, co se tady děje. Nabývá to rychlé obrátky. Je otázka samozřejmě, jak bude reagovat izraelská armáda, jak budou reagovat bezpečnostní složky v západní Evropě, tam, kde se slaví teroristický útok, kde už nikomu nevadí, že vlastně se tam vyslovuje jasná podpora terorismu jako takovém, což je trestné všude v Evropě. No a budeme se asi muset nechat překvapit, protože ale já se obávám, že to překvapení nebude radostné. A nyní se podíváme, jak nastalou situaci hodnotí Bassam Tawil, jenž je arabský muslim žijící na Blízkém východě. Budeme citovat z Gatestone Institutu a nejdříve vám přečtu jeho článek z 9. října 2023. Název je Pro Palestince jsou izraelské ústupky známkou slabosti. 18 let po stažení Izraele z pásma Gazy neustále horují Iránem podporované palestinské teroristické skupiny pro zintenzivnění útoků proti Izraeli až do v uvozovkách osvobození celé Palestiny od řeky Jordánu po Středozemní moře. Tyto teroristické skupiny nepovažují stažení Izraele z pásma Gazy za humanitární dar, který by Gazanům slovy bývalého izraelského prezidenta Šimona Pérese umožnil vybudovat v uvozovkách Singapur Blízkého východu, ale za začátek realizace zase v uvozovkách 10bodového plánu, také známého jako postupný plán. Organizace pro osvobození Palestiny z roku 1974, jehož cílem je v uvozovkách úplné osvobození celé země táhnoucí se od řeky Jordánu až po Středozemní moře, což je eufemismus pro zničení Izraele. Plán v podstatě říká, že Palestinci by si měli vzít jakékoliv území, které dostanou a použít jej jako odrazový můstek pro získání zbytku. 10bodový plán ve zkratce. Prostřednictvím ozbrojeného boje, terorismu, ustavit nezávislou bojovou národní autoritu nad každým územím, které je v uvozovkách osvobozeno od izraelské nadvlády. Bod 2. To je v závorce. Pokračovat v boji proti Izraeli s využitím toho území pod vládou národní autority jako základny pro bojové operace. V závorce bod 4. Vyvolat totální válku, ve které sousední arabské státy Izrael docela zničí. V uvozovkách a v závorce osvobození celého palestinského území. Bod 8. Takže bezpodmínečné v uvozovkách stažení
Izraele z celého pásma Gazy v roce 2005 mělo za následek jednostrannou likvidaci 21 židovských osad, evakuaci více než 9 tisíc osadníků a stažení izraelské armády. Účelem stažení bylo zvýšit bezpečnost Izraele a získat mezinárodní uznání za mírové ústupky. Pokud by jednání s Palestinci selhalo, umožnit Palestincům, aby si sami vládli a umožnit jim nezávislost a následný blahobyt. Několik amerických milionářů od židovských osadníků opouštějících pásmo Gazy dokonce koupilo fóliovníky za 14 milionů dolarů, aby je dali Gazanům a pomohli jim tak v začátcích. Během několika dní po předání byly tyto fóliovníky strženy a vydrancovány. Izrael měl dobré úmysly, když svůj plán stáhnout se z pásma Gazy oznámil. Palestinci však izraelskou vizi prosperity v pásmu Gazy nezdíleli. Místo toho se tuto pobřežní enklávu rozhodli proměnit v regionální základnu pro teroristické skupiny, jejichž cílem je vraždit Židy a zničit Izrael. Dva roky po stažení Izraele uchvátila moc v pásmu Gazy teroristická skupina Hamás. Od té doby byly z pásma Gazy na Izrael vypáleny desítky tisíc raket a minometných granátů, které terorizovaly a narušovaly životy stovek tisíc izraelských občanů. Hamás ani ostatní Palestinci nikdy stažení Izraele z pásma Gazy nepovažovali za výraz toho, že se Izrael se svými arabskými sousedy snaží žít v míru. Stažení Izraele považovali naopak za ústup, porážku tváří v tvář masivní vlně terorismu. Palestinci si toto stažení tedy nevyložili tak, že jim Izraelci dali zemi v naději na mír, ale spíše takto. My jsme stříleli a oni utekli. Tak pojďme dál střílet a oni budou dál utíkat. Palestinské teroristické skupiny se snaží vyhnat Židy ze západního břehu Jordánu pomocí útoků prováděných střelnými zbraněmi, noži, raketami a najížděním auty do lidí. Chtějí proměnit západní břeh v další základnu pro útoky na Izrael, stejně jako to udělali s pásmem Gazy. Mnoho Palestinců, nejen bojovníci Hamásu, stažení Izraele z pásma Gazy dodnes vnímá jako přímý důsledek palestinských teroristických útoků. Stažení Izraele z pásma Gazy označují arabským termínem Indihar, to znamená porážka. Podle jejich názoru bylo toto stažení známkou slabosti a únavy Izraele. Mnoho Palestinců je stále přesvědčeno, že se Izrael stáhl z pásma Gazy v reakci na jejich teroristické útoky. Proto Hamás i další palestinské teroristické skupiny na příkaz íránských muláhů stále pokračují v odpalování raket na Izrael. Mnoho Palestinců si totiž stále myslí, že pokud sebevražedné pumové útoky a raketové útoky vyhnaly Izrael z pásma Gazy, tak další teroristické útoky vyženou Židy ze zbytku Izraele. Na Hamás napojený web
Felesten News 12. září 2023 u příležitosti 18. výročí stažení Izraele z pásma Gazy napsal: Po tehdejší porážce Izraele naplnila srdce Palestinců radost, oslavy vítězství byly tehdy hlučné. Někteří z Palestinců popsali tuto porážku jako model osvobození Palestiny a předobraz vítězství palestinského odporu. Vysoký představitel Hamásu v pásmu Gazy Ahmed Bahr v prohlášení k výročí stažení Izraele z pásma Gazy uvedl, že Izraelci utrpěli potupnou porážku díky útokům palestinských teroristických skupin, včetně útoků vedených z útočných tunelů vybudovaných k operacím proti izraelským vojákům a civilistům. Izraelské město Tel Aviv podle něj potká stejný osud jako bývalé židovské osady v pásmu Gazy. Tel Aviv padne spolu se všemi izraelskými vůdci, slíbil Bahr. Zde je popis stažení Izraele podle zpravodajského webu Safa napojeného na Hamás, který byl publikován loni. 17 let po porážce v pásmu Gazy se izraelský pokus uniknout smrti tváří v tvář útokům od bojových skupin nezdařil. Dnes žije Izrael v ještě složitější realitě. Rakety našeho odporu již dopadají i na Tel Aviv a Jeruzalém a nyní jsou schopné zasáhnout celou Palestinu, to znamená Izrael. Některé palestinské teroristické skupiny, povzbuzené svým domnělým vítězstvím, nyní hovoří o nutnosti napodobit model pásma Gazy také na západním břehu Jordánu. Prohlašují, že když terorismus vyhnal Izraelce z pásma Gazy, tak je vyžene i ze západního břehu Jordánu a poté z Jeruzaléma a nakonec z celého Izraele. S odkazem na téměř 500 tisíc Židů, kteří v současnosti žijí na západním břehu Jordánu, vůdce Hamásu Ismail Hanija 12. září 2023 řekl: Osady na západním břehu Jordánu brzy zmizí. Likvidace těchto osad je jen otázkou času. Jeruzalém zůstává těžištěm odporu a symbolem bitvy s Izraelem. Arciterorista Hamásu Muhammad Daif nedávno všem připomněl, že pokud jde o jeho skupinu, tak stažení Izraele z pásma Gazy představuje začátek první fáze ke zničení Izraele. Porážka Izraele v pásmu Gazy připravila půdu pro jeho porážku na západním břehu Jordánu a předznamenává osvobození izraelských měst Jaffy, Haify, Jeruzaléma a zbytku země, inšalách. Ozbrojený odpor byl a zůstane jedinou možností a cestou k vítězství a osvobození. Tato prohlášení Palestinců ukazují, že jsou stále stejně odhodláni vraždit Židy a vymazat Izrael z mapy. Pro Palestince bylo získání pásma Gazy, jak se zdá, pouhým začátkem. Podle svých slov chtějí západní břeh Jordánu, Jeruzalém i celý Izrael.
chtějí odstranit všechny osadníky, nejen z pásma Gazy, ale také ze západního břehu Jordánu, Jeruzaléma, Tel Avivu i celého Izraele. Podle jejich názoru je celý Izrael jednou velkou osadou. S podporou Íránu nyní palestinské teroristické skupiny pracují na eskalaci teroristických útoků proti Izraelcům na západním břehu Jordánu. Bidenova administrativa a další mezinárodní hráči, které nadále prosazují myšlenku dvoustátního řešení, jednoduše posilují palestinské proxy spojence Íránu a povzbuzují je, aby pokračovali ve svém postupném plánu na eskalaci terorismu, zničení Izraele a jeho nahrazení dalším islamistickým státem. Íránská vláda nedávno zřídila pro teroristické účely, to je v uvozovkách, nové letiště v jižním Libanonu, pouhých 19 kilometrů od izraelských hranic, pravděpodobně proto, aby svým tamním teroristickým proxy spojencům, jako je Hizballáh, usnadnila letecké útoky proti Izraeli. Rétorika i činy Palestinců odstažení Izraele z pásma Gazy znovu a znovu jasně dokazují, že konflikt s Izraelem není o hranicích a osadách, ale o odmítání existence Izraele. Pokud se Izrael stáhne ze západního břehu Jordánu, tak tato oblast bez pochyby padne do rukou íránského režimu a jeho palestinských proxy spojenců. Pokud by tam Izrael nebyl přítomen, tak by se západní břeh Jordánu dávno proměnil v další základnu palestinského terorismu. Ti, kdo prosazují myšlenku palestinského státu, se snaží vyhnat Židy ze západního břehu falešnými sliby míru a soužití. Je na čase, aby ti, kdo rozhodují ve Washingtonu a dalších zemích, uvěřili tomu, co Palestinci říkají, že izraelské ústupky vnímají nikoli jako gesta míru, ale jako gesta kapitulace. Schopnost íránského režimu získat brzy jaderné zbraně, financovaná z velké části Bidenovou administrativou, navzdory tomu, že muláhové popírají, že takové ambice vůbec existují, bez pochyby usnadní dosažení jejich hegemonické vize. Aby muláhové přesvědčili své oběti k souhlasu s tím, co si budou přát, nebude potřeba jediného výstřelu, bude stačit jen pohrozit. Nikdo jim v tom nebrání. Bidenova administrativa s Íránem údajně uzavřela tajnou dohodu, výměnou za 2 miliardy dolarů a zrušení sankcí, což muláhům umožní získat další miliardy dolarů, Írán s největší pravděpodobností omezí své jaderné hrozby před prezidentskými volbami v listopadu 2024. Tento neočekávaný zisk Írán pravděpodobně nepoužije na vzdělávání dívek ani na posílení lidských práv žen, ale na svůj program jaderných zbraní, podporu terorismu a ještě silnější útlak vlastního lidu. Vytvoření Íránem podporovaného palestinského teroristického státu na západním břehu Jordánu a v pásmu Gazy představuje destabilizující a existenční hrozbu ze strany Íránu
nejen pro Izrael, ale také pro celý region i další země. Pro Saúdskou Arábii, státy Perského zálivu, Egypt, Severní Afriku, Evropu, Latinskou Ameriku i pro Spojené státy americké. Takže to byl článek, který napsal Bassam Tawil, jak jsem již řekla, je to arabský muslim žijící na Blízkém východě. Já vám přečtu ještě jeden jeho článek stále z Gainston Institutu. A tento článek Bassam Tawil napsal 7. října 2023 pod titulkem Výchova k džihádu a mučednictví financovaná EU. Tyto články překládá Libor Popovský a Helena Kolínská. 20. července 2023 oslavovali na západním břehu Jordánu a v pásmu Gazy 10 000 palestinských studentů úspěšné složení maturitní zkoušky, známé jako Tawjihi. Bohužel mnoho z těchto studentů pravděpodobně nebude pokračovat ve studiu na vysokých školách a univerzitách. Místo toho se od nich očekává, že se připojí k některé z mnoha palestinských teroristických organizací, které usilují o zničení Izraele. Je to důsledek toho, že palestinští školáci jsou od raného věku vystaveni učebním osnovám, které podněcují násilí, oslavují džihád, tedy svatou válku, a podporují mučednictví. Zatímco Iránem podporované teroristické skupiny Hamás a palestinský islámský džihád pořádají v pásmu Gazy letní tábory a v nich učí děti, jak se stát bojovníky a vraždit Židy, tak palestinská samospráva dělá fakticky totéž prostřednictvím svého vzdělávacího systému. Prostřednictvím štvavých materiálů ve svých školních učebnicích otravuje srdce a mysli dětí. Palestinskou samosprávu za nenávistný obsah jejich učebnic odsoudil dokonce i Evropský parlament. Evropská unie zadržovala 2,5 roku pomoc palestinské samosprávě a požadovala po ní politické reformy a odstranění podněcování k násilí z jejich učebnic. Rezoluce přijatá letos Evropským parlamentem zašla tak daleko, že přímo spojila obsah učebnic s palestinským terorismem, zejména s útoky mladých lidí. Tato rezoluce také konstatovala, že učebnice obsahují antisemitismus a požadovala jeho odstranění. Evropská unie v této rezoluci vyjadřuje politování nad problematickými a nenávistnými materiály z palestinských školních učebnic a studijních karet, které dosud nebyly odstraněny. Zdůrazňuje, že vzdělávání a přístup žáků k pokojným a nestranným učebnicím mají zásadní význam, zejména v souvislosti s rostoucím zapojením dospívajících do teroristických útoků. Palestinská samospráva však ze svých učebnic materiály propagující násilí a šířící nenávist k Židům neodstranila. Navzdory svým opakovaným prohlášením o nutnosti změnit palestinské učebnice, Evropská unie přesto zřejmě bezpodmínečně obnovuje svoji finanční pomoc palestinské samosprávě. Předsedkyně Evropské komise
Ursula von der Leyen loni během návštěvy Ramalláhu, de facto hlavního města Palestinců, oznámila, že EU svoji finanční pomoc rychle obnoví. Tento náhlý výbuch štědrosti vyvolává otázky, zda mysleli představitelé EU svá slova vážně, když mluvili o nutnosti odstranit z učebnic nenávistný obsah. Toto oznámení předsedkyně Evropské komise dokazuje, že Evropanům upřímně jedno, že palestinská samospráva nadále ve svých školách podněcuje násilí a podporuje nenávist k Židům. Bezpodmínečným obnovením finanční pomoci Palestincům EU ve skutečnosti signalizuje, že tyto nenávistné materiály v učebnicích schvaluje a de facto Palestince v pokračování džihádu proti Izraeli a Židům podporuje. Přezkum nejnovějších maturitních testů, provedený Institutem pro monitorování míru a kulturní tolerance ve školním vzdělávání, ukázal, že palestinští studenti byli zkoušeni ze znalosti kapitol a pasáží učebnic palestinské samosprávy oslavujících použití násilí k osvobození Palestiny. Termínem Palestina je zde myšleno celé území mezi řekou Jordánem a Středozemním mořem, tedy celý Izrael. Tento přezkum také zjistil, že testy obsahují témata nenávisti a podněcování k nenávisti a násilí. Otázky ve zkoušce z arabského jazyka se například ptají na báseň, která velebí jeruzalémské rytíře, jdoucí s úsměvem na smrt, a vyzdvihuje také důležitost přípravy na násilný džihád proti Izraeli. Studenti jsou také zkoušeni ze znalosti pasáží učebnice islámské výchovy, palestinské samosprávy, velebících vraždy, násilí a smrt. Jedna otázka žádá studenty, aby vysvětlili, proč je džihád jedním z pilířů islámu. Další otázka se dotazuje na pasáž označující mučednictví za velkou čest. Zkouška z islámské výchovy zdůrazňuje význam džihádu jako jedné z cest k dosažení mučednictví. Palestinští studenti jsou také zkoušeni ze znalostí studijní látky, která popírá historickou přítomnost Židů v Jeruzalémě a označuje ji jako nepodložená tvrzení, pohádky a mýty. A rovněž neuznává Izrael a jeho právo na existenci. Další zkouška obsahuje mapu, na které není stát Izrael a jeho území je označeno jako Palestina. Ve dvou případech jsou studenti zkoušeni z kapitol v učebnicích, které přirovnávají Židy ke křižákům, z čehož vyplývá, že Židé jsou cizí vetřelci, kteří budou nakonec poraženi. V testu ze zeměpisu jsou palestinští studenti zkoušeni ze znalosti jedné kapitoly v učebnici, která učí o pokusu dvou Židů vyvolat vnitřní spor v islámské komunitě v jejich počátcích. Cílem je zřejmě vytvořit negativní vnímání Židů. Jedna otázka z dějepisu žádá studenty, aby vysvětlili, jak Spojené státy využily teroristické útoky z 11. září 2021,
jako záminku. Studenti se učí, že USA využili teroristické útoky z 11. září k intervencím v řadě zemí světa, aby rozšířili svou vládu a hegemonii ve světě. Studenti jsou také instruováni, aby vytvořili fiktivní soud, který by soudil USA za jejich zločiny v Iráku. Jedním z hlavních důvodů, proč mezi Izraelem a Palestinci není mír, je to, že palestinští vůdci nikdy nepřipravovali svůj lid na mír a kompromis s Izraelem. Slovo mír v palestinských školních učebnicích nenajdete. Místo toho jsou palestinské děti znovu a znovu učeny, že by se měly připravovat na džihád proti Izraeli. Navzdory skutečnosti, že Izrael je jedinou svobodnou a demokratickou zemí na Blízkém východě. Krev palestinských dětí, které při tomto džihádu zemřou, ulpí nejen na rukách vůdců palestinské samosprávy, Hamásu a palestinského islámského džihádu, ale do značné míry i na rukách těch Evropanů, kteří nadále posílají stovky milionů eur palestinské samosprávě, aniž by za to požadovali ukončení jejího programu Pay for Slay, peníze za zabití, a ukončení nepřetržitého podněcování palestinské samosprávy k násilí a k náboženské nesnášenlivosti. Program Pay for Slay podněcuje k vraždění Židů a vyplácí za něj finanční odměny. Tato ideologie nadále zaplavuje palestinské univerzity a školy. Takže to byly dva články z Gatestone Institutu a autorem je Bassam Tawil, arabský muslim, žijící na Blízkém východě. No a co se týče toho financování ze strany Evropské unie, tak nejprve jsme se dozvěděli, že Evropská komise platby pozastaví, ale později upřesnila, že Evropská unie provede kontrolu své finanční pomoci právě Palestincům, aby se ujistili, že vlastně z těchto unijních peněz nejde přímý a ani nepřímý prospěch žádné teroristické organizaci. Takže asi takto. Jinak Borrell prohlásil, že většina států Evropské unie podpořila další spolupráci s Palestinou. Řekl to tedy po jednání unijních ministrů zahraničí tento šéf unijní diplomacie Josep Borrell. Tedy řekl ještě dále, že Španělsko a Francie dříve oznámili, že jsou proti tomu, aby Evropská unie pozastavila finanční pomoc Palestincům po útoku radikálního hnutí Hamas na Izrael a tak dále. Takže uvidíme, jak toto dopadne. Nicméně můžeme říci, že na sociální síti X bylo napsáno, byla to informace tedy české diplomacie, že Česko při jednání zastupoval náměstek ministra zahraničí Jan Marián, který odsoudil barbarský terorismus Hamásu a vyjádřil pevnou podporu Izraeli v právu na sebeobranu a vyzval EU k pokračování aktivní role při stabilizaci regionu a podpořil přezkum pomoci Palestině.
No a můžeme se podívat tedy do Itálie. Tam zase v deníku Il Giornale například publikovali prohlášení europoslankyně Salviniho Ligy, jmenuje se Sardone, prohlásila: Považujeme toto financování za velmi vážné a žádáme, aby bylo okamžitě zastaveno. Tak to kritizuje europoslankyně Ligy Silvia Sardone v poznámce. V posledních letech dávali Evropská komise a Evropský parlament příliš mnoho prostoru extremistické realitě. Financování, které je absolutně nevhodné, a to ještě více po masakru v posledních dnech. Zástupkyně ligy zdůraznila, že v minulosti odsuzovala tento nehorázný posun institucí EU. Nejenže financujete organizace blízké Hamásu, ale také sdružení napojená na muslimské bratrstvo, nehledě na systematickou propagaci islámského šátku. A právě to, co se stalo v posledních letech, je skandál. Je možné, že miliony eur byly použity k podpoře terorismu. Takže toto vyšlo v Il Giornale a bylo to včera, tedy 10.2023, 10. října. A co se týče těch předešlých zpráv o překontrolování pomoci Palestincům, tak ty byly v různých denících, jak v Itálii, tak v České republice. Také ze včerejška, jsou to zprávy ze včerejška 10.10.2023. Takže uvidíme, jak to půjde dál a co se stane a jak se k tomu kdo postaví.